Snažíme se dohlédnout, jak bude vypadat bankovní svět po PSD2, jak bude fungovat nové uspořádání. Vidíme, no, křišťálový kouli toho moc nevidíme, ale bavíme se s managementem českých bank a víme, že od jara se hodně změnilo. Banky se začínají na věc koukat jinak, začínají vidět PSD2 hrozbu, ale i příležitosti. A vidíme, že i nebankovní svět se hodně posunul a vidíme tam velkou reakci, určitě se tam něco děje, jsme zvědaví, s čím přijdou a budeme se snažit na snídani na tyhle otázky odpovědět. V pokračování snídaně se zaměříme na novinky v legislativě a hlavně na nové příležitosti, které od té doby vykrystalizovaly. Legislativa pořád ještě není hotová, ale od jara se hodně stalo. Známe názor EBA na to, jak má vypadat komunikační standard, jak má vypadat zabezpečení a známe návrh zákona o platebním styku, takže vidíme nějaké zajímavé konsekvence. Trasku jsme vyvinuli BAPI ekosystém, novou digitální distribuční platformu pro finanční produkty a bankovní produkty, která si myslíme, vás banky dokáže dostat do oblastí, kde vlastně dneska jako banky nefigurujete, kde si můžete ukousnout kus nebankovní konkurence. Celý koncept vám představím a myslím si, že to pro vás bude opravdu zajímavý. Už dneska víme, že PSD2 není to klíčový. Je to jenom začátek. Je to taková hozená rukavice. Jo. A jsme zvědaví, která banka ji zvedne jako první a která vlastně PSD2 posune dál, která banka nabídne jako první například plně bezpapírový úvěr přes API nebo otevření účtu přes API. To si myslím, že bude velká změna a tady jsem opravdu zvědavý, která banka bude takhle prvně digitální. Nebo to nebude banka? Těšíme se na vás na naší další odborné snídani 30. listopadu.